Historie je plná příběhů úspěchů i nezdarů. O některých z nejstrašnějších historických faktů se však mluví jen zřídka. Školy často tyto znepokojivé části minulosti nevyučují, což je odstraňuje z veřejného povědomí. Historie skrývá mnoho obtížných pravd, od zapomenutých tragédií po tajná spiknutí, které mohou změnit náš pohled na lidi. Důležité informace jsou často zatajovány, což ovlivňuje naše chápání minulosti. Mění vyloučení těchto příběhů náš pohled na svět? V tomto videu prozkoumáme 20 nejvíce šokujících historických faktů, které se ve školních lavicích obvykle vynechávají. Číslo 20. Taneční mor. Ve městě Štrasburk se v roce 1518 odehrála podivná událost, která je dnes známá jako taneční mor. Žena jménem Frau Trofea bez zjevného důvodu vyšla z domu a začala tančit na ulici. To, co začalo tancem jedné osoby, se brzy změnilo v podivnou událost, neboť mnoho lidí, kteří ji sledovali, začalo tančit také. Touha tančit se šířila velmi rychle a lidé tančili dnem i nocí. Jak se taneční epidemie zhoršovala, zmatené a znepokojené městské úřady se rozhodly jednat. V té době byly lékařské postupy zcela odlišné a často zahrnovaly neobvyklé metody. Nejprve se pokusili umístit tanečníky do speciální budovy s živou hudbou v domnění, že je hudba vyléčí. K jejich zklamání tanec pokračoval. Poté použili pouštění žilou, ale ani to nezabralo. Když se situace zhoršila, úřady přišly s extrémním plánem. Shromáždili tanečníky a rychle je z města odvezli. Překvapivě se zdálo, že tento neobvyklý krok zafungoval a zastavil šíření podivné nemoci. Štrasburk nebyl jediným místem, kde se tato podivná taneční událost odehrála. Podobné události byly zaznamenány ve 14. století ve Francii, v 15. století v Belgii a dokonce i v 19. století na Madagaskaru. Příčina této záhadné nemoci zůstala pro vědce záhadou. Některé teorie naznačovaly, že mnoho lidí snědlo otrávené jídlo z houby zvané námel, která je známá svou schopností ovlivňovat mysl. Číslo 19. Skutečné kořeny Kleopatry. Kleopatra VII., poslední vládkyně starověkého Egypta, je v dějinách často zobrazována jako krásná egyptská královna. Nebyla však egyptského původu. Její rodina pocházela z Makedonie v Řecku. Byla potomkem Ptolemaia, jednoho z generálů Alexandra Velikého. Ptolemaios se po Alexandrově smrti stal vládcem Egypta. Co činí Kleopatru tak zajímavou, je její odlišný přístup k vlastní identitě. Na rozdíl od svých předchůdců otevřeně přijala egyptskou kulturu. Kleopatra byla první vládkyní ve své rodině, která se naučila obtížný egyptský jazyk. Úspěšně spojila svůj řecký původ s místními egyptskými tradicemi. To z ní činí velmi komplexní historickou osobnost. Hlavní zájem o Kleopatru spočívá v tom, jak obratně propojila dvě odlišné kultury a vytvořila jedinečnou směs řeckého a egyptského života. Tím ukázala, že kulturní zázemí člověka může mít mnoho složek. Její život je příběhem o tom, jak se vládkyně s cizími předky stala důležitou součástí egyptského dědictví a zanechala v historii nesmazatelnou stopu. Číslo 18. Rozdělení Indie a Pákistánu. V těžkém roce 1947 prošlo britské indické císařství rozsáhlou a násilnou změnou. Bylo rozděleno na dva nové státy, Indii a Pákistán. Toto rozdělení bylo založeno na náboženství a způsobilo masivní přesun obyvatelstva. Proces nebyl organizovaný ani pokojný. Rozhodnutí o rozdělení země bylo uspěchané a špatně naplánované. Ignorovalo způsob, jakým spolu různé komunity žily. Když byly nové hranice narychlo stanoveny, mezi obyvatelstvem se rozšířil velký strach. Hinduisté, Sikhové a muslimové, kteří se obávali, že se ocitnou na špatné straně nových linií, spěchali do bezpečí. To vedlo k všeobecnému zmatku a rozpoutalo se strašlivé násilí. Násilnické skupiny napadaly lidi ve městech a vesnicích. Ani vlaky převážející lidi, kteří se snažili uprchnout, nebyli v bezpečí a stali se terčem útoků. Lidské ztráty byly obrovské. Odhady naznačují, že o život přišlo 200 000 až 2 miliony lidí a dalších 14 milionů lidí bylo nuceno opustit své domovy. Číslo 17. Odhalení více než 600 spiknutí proti životu Fidela Castra. Fidel Castro, bývalý vůdce Kuby, čelil během svého života mnoha vážným nebezpečím. Uvádí se, že existovalo přes 600 různých plánů na jeho zabití.
Přestože přesný počet je nejistý, je zřejmé, že na jeho život bylo spácháno mnoho pokusů. Tyto plány zahrnovaly tajné vládní operace i přímější útoky. Metody byly rozmanité, například otrávení jídla nebo umístění škodlivé houby do jeho potápěčského obleku. Došlo také na útoky odstřelovačů a plán na zničení jeho řečnického pódia bombou. Jeden slavný pokus se odehrál v roce 1960, rok poté, co se Castro dostal k moci. Ústřední zpravodajská služba se pokusila umístit smrtící jed do jeho doutníků. Castro se silně stavěl proti kapitalismu a podporoval socialistické myšlenky, což mu vytvořilo mocné nepřátele. Jeho otevřený vzdor z něj učinil cíl pro mnoho zahraničních vlád. Navzdory těmto neustálým nebezpečím se Fidel Castro dožil 90 let a zemřel přirozenou smrtí. Všechny tyto hrozby přežil snad díky silné ochrance, věrným stoupencům nebo prostému štěstí. Během svého dlouhého života se Fidel Castro úspěšně vyhýbal mnoha nepřátelům, kteří se mu snažili ublížit. Číslo 16. Napoleon Bonaparte. Výška, mylná představa. O slavném francouzském císaři Napoleonu Bonapartovi panuje běžné nedorozumění ohledně jeho výšky. Mnoho lidí věřilo, že byl poměrně malý a když zemřel, měřil pouhých 157 cm. Tato představa však pramení z prosté chyby. Zmatek vznikl, protože jeho výška byla zaznamenána ve francouzských jednotkách, které byly delší než britské jednotky používané pro srovnání. Při správném přepočtu byla Napoleonova skutečná výška asi 170 cm, což bylo více, než měl průměrný muž ve Francii v té době. Tuto mylnou představu ještě zhoršily britské politické karikatury. Pro humorný efekt ho tyto kresby záměrně zobrazovaly jako velmi malého muže, což pomohlo udržet nesprávnou představu. Ačkoliv se jeho výška může zdát jako nedůležitý detail, tato běžná chyba je mocnou připomínkou. Ukazuje, jak snadno se omyly a předsudky mohou stát přijímaným historickým faktem. Tento příběh zdůrazňuje, jak je důležité zpochybňovat populární přesvědčení a pečlivě zkoumat historické záznamy, abychom objevili pravdu. Číslo 15. Zubní protézy George Washingtona. George Washington byl prvním prezidentem Spojených států a slavným symbolem nového národa. Jeho příběh však zahrnuje více než jen jeho vůdcovství. Měl soukromý zdravotní problém, který není příliš známý. Počínaje 20. lety svého života trpěl vážným zubním problémem, kvůli kterému postupem času přišel o zuby. Když se v roce 1789 stal prezidentem, zbýval mu už jen jeden vlastní zub. Washington věděl, že jeho vzhled je důležitý a tak požádal o pomoc doktora Johna Greenwooda, předního zubaře. Mnoho lidí se domnívá, že jeho umělé zuby byly vyrobeny ze dřeva, ale to je populární mýtus. Dřevo nebylo praktickým materiálem, protože by se v ústech rychle rozkládalo. Ve skutečnosti doktor Greenwood pro prezidenta vyrobil 4 sady zubních protéz. Použil různé materiály, včetně hroší kosti, slonoviny a dokonce i lidských zubů. Tyto části byly připevněny ke zlaté základní desce. Práce doktora Greenwooda představovala významný pokrok v zubní technologii. Tyto na míru vyrobené protézy umožnily Washingtonovi sebevědomě vystupovat na veřejnosti a jasně pronášet projevy. Dnes jsou pečlivě vyrobené kopie prezidentových protéz vystaveny v muzeích v Baltimoru a New Yorku a nabízejí přímé spojení s touto částí jeho života. Číslo 14. Vláda kdysi otrávila alkohol. V roce 1926 zvolila vláda Spojených států kontroverzní metodu, jak řešit spotřebu alkoholu během prohibice. Zahájili program, který nazvali Vznešený experiment a který spočíval v přidávání nebezpečných jedů do průmyslového alkoholu. Zvýšili množství metanolu a přidali i další toxické chemikálie jako benzen a rtuť. Cílem vlády bylo odradit lidi od pití tohoto otráveného alkoholu. Bylo to extrémní opatření a ukázalo se, že to byla strašlivá chyba. Vládní plán přinesl opačný výsledek, než bylo zamýšleno. Místo, aby se snížila konzumace alkoholu, tato politika lidi ještě více odhodlala najít jakýkoliv alkohol. I nebezpečné směsi. Důsledky této politiky byly tragické. Do roku 1927 zemřelo na otravu alkoholem jen v jedné newyorské nemocnici 41 lidí a úmrtí přibývalo. Když prohibice v roce 1933 konečně skončila, byl jasný celý rozsah škod. Vládní program trávení neúmyslně způsobil smrt přibližně 10 000 lidí. Tento příběh je silnou připomínkou toho, jak mohou dobře míněná opatření mít hrozné následky
a nutí nás zamyslet se nad nečekanými výsledky vznešeného experimentu. Číslo 13. Nepochopená symbolika sochy svobody. Slavná socha svobody je symbolem svobody. Stojí v přístavu a je často spojována s přistěhovalectvím. Je to kvůli jejímu umístění poblíž Ellis Islandu, historického vstupního bodu pro mnoho imigrantů. Původní příběh sochy je však jiný. Původně byla vytvořena, aby reprezentovala myšlenky osvícenství. Socha drží pochodeň symbolizující poznání a desku, na níž je vyznačeno datum americké nezávislosti. Tato velká socha byla darem Francie Spojeným státům, oslavujícím 100. výročí americké nezávislosti a přátelství mezi oběma zeměmi. Spojení mezi sochou a imigrací zesílilo, když Emma Lazarusová napsala báseň nazvanou Nový kolos, která byla umístěna na podstavec sochy. V její básni se socha stala vítající matkou pro lidi hledající bezpečí, což jí dodalo nový silný význam. Tento příběh ukazuje, že náš pohled na minulost může být ovlivněn běžnými představami nebo zapomenutými detaily. Vybízí nás to, abychom historické příběhy studovali pečlivě a chápali, že jsou často složité. Číslo 12. Cesta slz. Ve 30. letech 19. století se za vlády prezidenta Andrewa Jacksona ve Spojených státech odehrála strašlivá událost. Vláda donutila indiánské národy opustit své domovy v jihovýchodních státech. Byly přesunuty na nová území západně od řeky Mississippi. Tato nucená cesta je známá jako Cesta slz. Je to velmi smutná a ostudná kapitola amerických dějin. Zákon z roku 1830, zákon o vystěhování indiánů, dal vládě pravomoc k tomuto činu. Umožnil jim zabrat půdu indiánům ve východních oblastech pěstování bavlny. Na oplátku jim byla nabídnuta jiná půda dále na západě. Nebyla to spravedlivá výměna. Bylo to kruté a nespravedlivé vystěhování vynucené armádou Spojených států. Lidé z národů Cherokeeů, Creeků, Seminole, Chickasawů a Choctawů, ti všichni podstoupili toto nucené vystěhování. Více než 60 000 indiánů ušlo tisíce kilometrů. Čelili hroznému počasí s nedostatkem jídla, vody a přístřeší. Kvůli těmto podmínkám mnoho lidí onemocnělo a hladovělo. Odhaduje se, že během cesty zemřeli 4 000 Cherokeeů. Následky tohoto nuceného přesunu byly zničující. Kromě mnoha úmrtí ztratili tyto indiánské národy zemi svých předků. Ztratili také svůj tradiční způsob života. Číslo 11. Skryté dědictví Mount Rushmore. Než se stala památníkem amerických prezidentů, měla země Mount Rushmore mnohem starší příběh. Tato oblast byla posvátná pro indiánský kmen Lakota Sioux, kteří horu pojmenovali 6 dědů. Vláda Spojených států tuto zemi oficiálně uznala jako součást velké siouxské rezervace ve smlouvě z Fort Laramie z roku 1868. Tento slib však nevydržel dlouho. Objev zlata přivedl do Černých hor mnoho osadníků a vláda USA porušila smlouvu, aby převzala kontrolu nad regionem. To vytvořilo bolestnou historii ztracené země a porušených dohod. Proto, ačkoliv je Mount Rushmore známým symbolem Ameriky, představuje také obtížnou historii indiánského lidu, který byl vysídlen ze své posvátné země. Číslo 10. Alexandrijská knihovna a ztráta vědění. V roce 295 před naším letopočtem bylo v egyptské Alexandrii na příkaz Ptolemaia prvního vytvořeno pozoruhodné centrum vzdělanosti. Bylo to místo pro výzkum a studium navržené tak, aby bylo nejlepší na světě. Ptolemaios první chtěl přilákat nejinteligentnější lidi své doby. Zeptal se svého poradce Demetria z Faléru, jak do města přivést slavné myslitele. Demetrios navrhl jednoduchý plán – shromáždit knihy z každé části světa. Ptolemaios první se tohoto plánu držel a byl to velký úspěch. Učenci jako Zénodotos z Efezu byli přitahováni do Alexandrie. Zénodotos se stal prvním knihovníkem a založil impozantní sbírku tisíců svitků. Knihovna dále rozšiřovala svou sbírku. Lodě připlouvající do Alexandrie byly prohledávány kvůli rukopisům a všechny nalezené knihy byly přidány do knihovny. Stala se největší knihovnou na světě, obsahující přibližně 1 milion svitků. Knihovna uchovávala díla řeckých, židovských, egyptských a babylonských myslitelů. Byly zde učiněny důležité vědecké objevy a dokonce obsahovala laboratoře a lékařskou školu. Bohužel toto neuvěřitelné centrum vědění bylo těžce poškozeno při požáru kolem roku 48 před naším letopočtem během konfliktu, jehož součástí byla i Kleopatra.
Byly učiněny pokusy o její obnovu, ale význam knihovny upadl poté, co se Alexandrie stala římskou provincií. Číslo 9. Historie starověkého římského vodovodního systému. Staří Římané výrazně zdokonalili vodní systémy pro svá města. Ačkoliv nevynalezli akvadukty, zdokonalili je a vytvořili jeden ze svých největších inženýrských úspěchů. Vybudovali rozsáhlé sítě potrubí, kanalizace a akvaduktů z olova a kamene, což svědčilo o jejich výjimečném stavitelském umění. Tyto pokročilé systémy byly velmi důležité pro veřejné zdraví a čistotu. Jejich velké akvadukty byly obzvláště působivé, navržené tak, aby přiváděly čerstvou vodu na velké vzdálenosti do obydlených oblastí. Město Řím používalo 11 hlavních akvaduktů k zásobování vodou pro své veřejné lázně, fontány a domy, což bylo pro čisté město nezbytné. Římané také vytvořili velké kanalizační systémy k odvádění odpadu, jako je slavná Cloaca Maxima, jedna z prvních velkých stok na světě. S těmito systémy však existoval vážný problém. Římané používali na potrubí olovo a nechápali vážná zdravotní rizika tohoto materiálu. Tato volba pravděpodobně způsobila rozsáhlou otravu olovem a někteří historikové se domnívají, že přispěla k pádu Římské říše. Římská zkušenost nás učí důležité lekci, že i velký technologický pokrok může mít nečekané a škodlivé následky. Číslo 8 od neúspěšných experimentů k zázrakům v kuchyni. Ve většině domácností najdete běžný kuchyňský spotřebič – mikrovlnnou troubu. Toto známé zařízení nebylo plánované, ale bylo spíše překvapivou a šťastnou náhodou. Před více než 70 lety prováděl americký inženýr jménem Percy Spencer pro svou společnost Raytheon experiment s radarovou technologií, když objevil něco neobvyklého. Při práci s magnetronem, což je trubice produkující mikrovlny, si Spencer všiml, že se mu v kapse roztavila čokoládová tyčinka. Tato podivná událost v něm vzbudila zvědavost a tak začal provádět další testy. Výsledkem jeho testů byl zcela nový a náhodný vynález. V roce 1947 Percy Spencer a jeho tým představili první komerčně dostupnou mikrovlnnou troubu, kterou pojmenovali Radarange. Tento nový stroj využíval sílu mikrovln k rychlému vaření jídla tím, že rozvibroval vodu uvnitř. První Radarange byla velmi velká a drahá, vážila asi 340 kg, takže si ji většina lidí nemohla dovolit. Od té doby se mikrovlnná trouba zcela proměnila v malý spotřebič, jaký známe dnes. Číslo 7. Čarodějnické procesy v Evropě. Mezi 15. a 18. stoletím se napříč Evropou odehrávala rozsáhlá a strašlivá událost. Toto období intenzivního pronásledování bylo známo jako Velký hon. Během této doby lidé nelovili zvířata, ale jiné lidi, o kterých věřili, že jsou čarodějnice. Tato vlna obvinění byla způsobena silnou kombinací strachu, pověr a silné náboženské víry. Kvůli mnoha čarodějnickým procesům se tomuto období někdy říká doba upalování. V této těžké éře bylo popraveno odhadem 40 až 60 tisíc lidí a většinu z nich tvořily ženy. Obvinění z čarodějnictví byla často založena na velmi slabých nebo zcela falešných důkazech. Tato obvinění byla používána ke kontrole a trestání lidí, kteří se chovali odlišně nebo se zdálo, že ohrožují společenská pravidla. Běžně se používalo mučení, aby se lidé přiznali ke zločinům, které nespáchali. Tato vynucená přiznání zahrnovala tvrzení o spolupráci se zlými silami a používání škodlivé magie. Jakmile byla osoba obviněna, čelila strašlivým trestům, jako je upálení, oběšení nebo utopení. Čarodějnické procesy jsou jasným příkladem společnosti plné velkého strachu a předsudků vůči ženám. Ukazují nebezpečné důsledky veřejné paniky, nespravedlivého právního systému a dopady intenzivního sdíleného strachu. Číslo 6. Nezrovna okouzlující život pirátů. V příbězích a legendách jsou piráti často zobrazováni jako stateční dobrodruzi, kteří se plaví přes velké oceány a hledají skryté poklady. Tento populární obraz podněcuje naši představivost vzrušujícími příběhy o dobrodružství na oceánu. Skutečnost pirátského života se však od tohoto populárního obrazu velmi lišila. Skutečný život piráta byl plný obtíží a neustálého nebezpečí. Život na pirátské lodi nebyl pohodlný ani čistý, s velmi malým množstvím čerstvého jídla a bezpečné vody. Nemoci jako kurděje, způsobené nedostatkem vitamínu C, se velmi rychle šířily a představovaly pro tyto námořníky další velkou výzvu. Čelit bouřím.
Bojům a ztroskotáním byla neustálá rizika, která činila jejich životy velmi nebezpečnými. Překvapivě byly pirátské lodě často demokratické a posádka si volila svého kapitána a další vůdce. To se velmi lišilo od přísného velení na námořních nebo obchodních lodích a ukazovalo to další aspekt pirátské společnosti. Navzdory příběhům o pokladech a dobrodružství měla většina pirátů na moři velmi těžký život. Jejich životy často končily násilně nebo ve vězení. Tato pravda nám pomáhá pochopit, proč si lidé v té době zvolili tak těžký život. Život piráta nebyl vzrušujícím dobrodružstvím, jak si představujeme, ale obtížnou cestou, kde hlavním cílem bylo přežití. A nyní je čas na dnešní výběr od odběratelů. V tichém městečku Oak Ridge se za normálním vzhledem skrývala mnohá tajemství. Mezi místními dětmi vznikla tajemná dohoda. Bylo to nevyslovené pravidlo, které je velmi děsilo. Ve škole bylo zakázáno diskutovat o 20 konkrétních a strašlivých historických faktech. Tento seznam faktů byl tak znepokojivý, že byl bezpečně ukryt. Každý student o seznamu věděl, ale nikdo se neodvážil o něm mluvit. Šeptem si povídali o paní Johnsonové, která zmizela poté, co se během hodiny dějepisu zmínila o zakázaných faktech. Kolovaly zvěsti o tajných skupinách a podivných událostech souvisejících s těmito historickými pravdami. Zakázaný seznam popisoval ztracené civilizace, zapomenutá impéria a důležité lidi, kteří byli odstraněni z oficiálních záznamů. Lidé věřili, že seznam by mohl vysvětlit podivnou historii a přetrvávající záhady Oak Ridge. Zvědavost studentů rostla a lákala je, aby se tyto zakázané informace dozvěděli. Neuvědomovali si, že tyto historické skutečnosti by mohly zcela změnit jejich chápání minulosti a jejich pohled na svět. Zajímal by nás váš názor na tento příběh. Číslo 5. Malá doba ledová. Malá doba ledová byla obdobím chladného klimatu v Evropě přibližně od roku 1303 do roku 1850. Pro lidi, kteří ji zažili, byl chlad obtížnou součástí každodenního života. Očekávané letní teplo nepřicházelo a zemi pokrýval neustálý chlad. Dlouhé, tuhé zimy se staly normou a překvapivé mrazy se objevovaly i v červenci a srpnu. Během 17. století toto neobvyklé chladno trvalo mnoho let, ničilo úrodu a způsobovalo rozsáhlý hladomor. Přírodní svět se stal nehostinným místem, zvířata umírala kvůli extrémnímu chladu a lidé viděli ptáky, jak mrznou a padají z nebe. Zatímco lidé bojovali o přežití, umělci malovali výjevy z této těžké doby. Obraz Lámání ledu od George Morlanda zobrazuje rodinu, která bojuje se silným větrem, aby získala vodu ze zamrzlého rybníka. Nevíme přesně, kolik lidí zemřelo, ale mnozí přišli o život hladem, nemocemi nebo nebezpečně nízkými teplotami. Vědci se domnívají, že toto chladné období bylo způsobeno několika faktory. Zpomalil se teplý golfský proud, bylo více sopečných erupcí a slunce produkovalo méně tepla. Dnes čelíme dopadům oteplující se planety, což ukazuje, že klimatické změny mají pro lidi vážné následky. Malá doba ledová výrazně ovlivnila historii a současné oteplování našeho světa přináší nové obtíže, což nás vybízí k opatrnosti vůči křehkým systémům naší planety. Číslo 4. Velká válka emů v Austrálii. Ve 30. letech 20. století zažila Austrálie neobvyklý konflikt známý jako Velká válka emů, který ukázal, že mezi lidmi a divokou zvěří mohou vzniknout vážné spory. Po první světové válce čelila země zemědělské krizi, kterou zhoršil nečekaný protivník – velká hejna emů. Během období rozmnožování tito velcí nelétaví ptáci migrovali do vnitrozemí a způsobili značné škody na nových farmách v západní Austrálii. Zoufalí a frustrovaní farmáři, z nichž mnozí byli bývalí vojáci, požádali o pomoc australskou vládu. Vláda reagovala vysláním malé vojenské jednotky s kulomety, aby zredukovala populaci emů. Emuové však byli rychlí a odolní, což z nich činilo pro vojáky velmi obtížné cíle. Veřejnost byla rozhořčena neúspěchem armády a špatným zacházením s ptáky. Po stížnostech veřejnosti vláda operaci zastavila. Nakonec vláda přijala jiné řešení a vytvořila systém odměn, což byl efektivnější způsob regulace populace emů. Tato svérázná událost v australské historii zdůrazňuje nečekané výzvy při správě zemědělské půdy a složitou povahu konfliktů mezi lidmi a zvířaty. Číslo 3. Bengálský hladomor v roce 1943.
Bengálský hladomor z roku 1943 je jasným příkladem katastrofy způsobené lidmi. Tato strašlivá událost se stala v koloniální Indii, kde během druhé světové války způsobila smrt 2 až 3 milionů lidí. Hladomor nebyl důsledkem špatného počasí nebo neúrody. Byl přímým důsledkem válečné politiky britské administrativy. V Bengálsku produkovala rýžová pole dostatek potravin pro všechny. Britská vláda se však obávala japonské invaze a přijala extrémní opatření. Zabavili a zničili lodě a vozy, které byly nezbytné pro přepravu potravin. Zároveň byly zásoby potravin směřovány armádě místo místním obyvatelům. To způsobilo prudký nárůst cen rýže a vyvolalo vážný nedostatek potravin. Jak přibývalo zpráv o masovém hladovění, pomocné snahy byly zpožděny válkou a nedbalostí britských úředníků. Až koncem roku 1943 byl plný rozsah hladomoru uznán a byla zorganizována rozsáhlá pomoc. Bengálský hladomor je silným příkladem zničujících dopadů koloniální nadvlády, slouží jako vážná připomínka lidské ceny politických rozhodnutí. Číslo 2. Papež Řehoř IX. Vyhlásil válku kočkám. V průběhu dějin měli lidé ke kočkám silné city, od lásky až po, překvapivě, nenávist. Neobvyklý příklad toho se odehrál ve 13. století, kdy papež Řehoř IX. Vedl církev v podivném tažení proti kočkám. Myšlenka na tento konflikt vzešla od papežského vyšetřovatele jménem Konrád z Marburku, který se naprosto řídil papežovými rozkazy. Konrád byl záhadnou postavou, která údajně nutila lidi k doznání. Nechal je přiznat se k tajným rituálům zahrnujícím kočky a ďábla. Tato pochybná prohlášení, získaná mučením, dala papeži důvod jednat. V důsledku toho se církev stala vůči kočkám velmi nepřátelskou, zejména vůči černým kočkám, které byly považovány za hrozivé. Mnoho lidí věřilo, že tato zvířata v sobě nosí zlého ducha satana. V letech 1233 a 1234 se odehrála hrozná událost. Následovníci církve zorganizovali rozsáhlé zabíjení koček. Papežův oficiální příkaz proměnil tato společenská zvířata v objekty viny. Byly nyní považovány za nositele zlých sil. Bylo to temné období způsobené strachem a neobvyklými přesvědčeními, kdy ani půvabná stvoření jako kočky nebyla v bezpečí před lidským omylem. Číslo 1. Historie anglického jazyka. Anglický jazyk vznikl kolem roku 450 našeho letopočtu na Britských ostrovech. Vytvořil se z jazyků Anglů, Sasů a Jutů, kteří se zde usadili. Jazyk se v průběhu mnoha staletí výrazně změnil. Tento vývoj probíhal ve 3 hlavních fázích. Stará angličtina, střední angličtina a moderní angličtina. Velmi důležitá událost se stala v 11. století, kdy Anglii dobyli Normané z Francie. Tato událost významně změnila anglický jazyk. Další fáze, střední angličtina, vstřebala mnoho slov ze starofrancouzštiny Normanů. Později, v době Williama Shakespearea, prošel jazyk dalším obdobím velkých změn. Shakespeare byl mistrem angličtiny a pomohl utvořit moderní verzi jazyka. Zavedl více než 1200 nových slov, která používáme dodnes. Jeho dílo výrazně ovlivnilo vývoj moderní angličtiny, kterou dnes mluví více než 2 miliardy lidí po celém světě. Tato historie ukazuje, jak se anglický jazyk neustále mění. Minulost je přítomná ve slovech, kterými dnes mluvíme. To nám připomíná, že jazyk je živý a neustále se vyvíjí. Děkujeme za zhlédnutí. Doufáme, že se vám toto video líbilo.